Čauky, mňauky, lidi, lidi, pidi. Zdravím vás Craftplayer, konečně u dalšího videa. Ano, dlouho nebylo video kvůli toho, že furt tam byly nějaké chyby. Pořád se mi to nechtělo nějak ukládat, furt se to tam nechtělo uploadnout a tak dále. A asi se ptáte, proč tady mám kabla Gravel. Ano, bouchl mi tady Creeper. Ale jako domeček mám opravený, ale jako dobré, no. Ale teďka tady máme pec. Co si chtěl upéct jídlo. Jo. Tak, už umírám hlady. Hop. A dneska bychom se mohli jít podívat do dolu. Našel jsem jedno železo. Hop. Tak si uděláme klacky. A aspoň tak. Tak, a teďka si nemusíme brát dřevo. Hop, hop, hop. Tak, snad to teďka vyjde, tenhle part. A musím teďka si postavit to. A počkáme na jídlo. Tak máme jídlo konečně, můžeme se najíst a jdeme dolovat. Jo. Měl bych si udělat pár torček, abyste něco viděli, co? Asi jo, no, to by byl dobrý nápad, co? Co říkáte? Hihihi. A jak uděláme tak z 10 uhlí. Tak, hop. No tak z 11. Hop. Vezmeme si na to, jako. Já omlouvám se, jestli mě neslyšíte teďka. Protože jsem teďka musel něco zařídit. Hop. Bude stačit snad. Tak jdeme. Si tady musíme. Hop. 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 Tak. Já udělal jsem si tady stromovou farmu. Aspoň takovou malou, protože tady je hodně málo stromů. Jak se můžete podívat. A hopla, hopala, hopala, hopala. Máme kuřato, kuřato. Hop. Tak, jdeme tudy. A teďka se to bude asi lagat, protože to bude neprozkoumaná část. Hop. Teďka to bude asi jako teďka asi nebudu nic mluvit, protože kopání je prostě také, no. Ale asi zase nezapnul stopky. Zase. Jej. Jej. Zákryš. Čekejte na chvíli. Dobře, takže stopky nebudou, takže to budu muset tak nějak odhadnout. Takže až to kopu krumpáčem. Tak já omlouvám se za teďka, že jsem nic nemluvil. Potřeboval najít stopky. Už nic mazej. A to, takže můžeme jít dál kopat. Jsem zapomněl osvětlovat úplně, hop. Hop, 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 hop. Tak, hop. Jdeme. Děkuju. Tak. Hop. Tak. Jdeme takhle. Žijete, já si teďka nastavím ty stopky.
Tak, sochy sú nastavené. Olovám si za tečka tady ten... to. Ale... hop. Hop. Rozsvítiť, sakriš. Nechcú dže. Sakriš. Železo. Železo by je dobré pro váš život. Tak, teďka asi nebudu jako mluvit. Ano, tak já to všichni vypnuli toto video, protože já opravdu hrozně zpívám. Ale snad to teďka půjde dát na YouTube, protože já opravdu už nechci dožít další party, pořád jeden pár dookola. Furt dookola. Takže mi furt něco nevychází. A jednou mi tady třeba do toho furt kecal Jachim. Někdy to prostě se neuložilo, někdy v tom byla chyba, někdy se to nechtělo uploadnout. No, takže jako... pěkné. Hop, osvětlit. Hop, hop, hop. Hleme se, zlato být dobré tu. Hop. No, 3 zlata. Celkem dobré, možná jako více. Železo. Redstone. Zapínám na hlavní. Hop. Zapínám na hlavní pravidlo Minecraftu, nikdy nekopat pod sebe. Ach jo. Co zase to se mnou děje? Hop. Všechno už zapomínám. A jinak video nebylo ještě kvůli tomu, že jsem byl nemocen. Velice nemocen. Dobře, no, tak to tady takhle. Jsme ve výšce 13, za chvíli budeme u bedroku. Hop. A 8 železa. Celkem dobré. Tak. Jestli tady slyšíte také syčení, tak se opravdu omlouvám. Můj bracha je dneska obzvlášť otravný. Sakriš. Hop. A už jsme ve kosti 6. No, už jsem u bedroku. Hopi, jupi, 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 je, jupi, já, jupi. Ty, jupi, on, jupi. Tak, jdeme nahoru. Nahoru. Aha. No třeba bych přemýšlel, že bychom udělali let's play karaoke party, ale to by potom nebylo dobře pro vaše uši, protože protože já fakt krákorám jak vrána. Dobře, no. Ale jo, možná to natočím. Jo, bude let's play karaoke party. Ne, že ne. Ne, že ne. Jsme u Doom. Jsme v Doomu. Ve waypointu Doom. Nebo něco takého. Hop. Hop. Tak. Sáme si tady všechny naše věci. I když toho moc není. Hop. A myslím, že... další díl bude už ta karaoke party. Chtělo nějaké kosti. Aha, jo. Jo.
Tak, počkejte, tak se na chvíli omluvím. Jo, dobře, vím, že tohle video bude tak nějak na hovno, na hovínko. Ježiši, mě to zase uklouzlo to zprostější slovo. Já chci být slušný na YouTube. A se zvukem to fakt nevypadá dobře, protože bracha tady furt otravuje. Tak jo. Já si myslím, že bychom to tady mohli ukončit. Možná to bude nějaký kratší part, ale podle mojeho odhadu to jako vypadá dobře. Takže mějte se zatím, dávejte lajky, odběry a zatím čus.